Ahoj a vítejte u další epizody ze hry Cities Skylines. A v téhle epizodě je tady něco nového a když se na to podíváte, tak ano, mám tady reální vozidla. Tady jsem si stáhnul totiž mod, který se jmenuje Advanced Vehicle Options, a neboli AVO, myslím, že to takhle můžete najít. A tady, jak vidíte, jsem zakázal víceméně veškerý vozidla, co byly základní, tady jsem zakázal, aby se nespawnovaly. A ty, co už byly ve městě, tak ty jsem prostě odebral, jak ty, co už byly v pohybu, tak ty zaparkovaný. A nechal jsem tady akorát z těch základních třeba ty karavany, ty se mi jako líbí, ty si myslím, že jsou dobře udělaný. Ale pak máme tady Forda, tohle takhle Fordy, Volkswageny, Golfiky různý, pickup, Bentley, Bavorák a tak dále a tak dále. Reální vozidla, včetně policejní auto je zakázaný, takže jediná policie nám tady bude jezdit ve Škodovce. A zároveň healthcare, záchranka, hop. Jo, ono to není vidět moc přesto, ale je to zakázaný. A máme tady akorát takhle českou ambulanci, super, death care, pohřební vůz, základní, zakázaný, a vrtulník jsem teda nechal. A máme tu ale takovýhle Cadillac, potom takovýhle lepší a tenhle, tohle starý auto, takže když někdo umře, tak ve velkém stylu. Moc si toho asi neužijou. Na garbage, tady ty popelářský vozy jsem odebral a máme tady normální nákladňák na normální vozy, na normální odpad. A tady ten potom na recycling a otevřený taky na recyklační materiály a tak dále. Nebude ukazovat všechny, maintenance možná ještě ukážu. Tady jsem zakázal tohle vozidlo a místo toho tady máme tenhle Mercedes skvělej. A co dál, taxika třeba ukážu, tady je ten základní, to se prostě zrušil tenhle základní. A máme tady tyhle ty klasický žlutý taxíky, americký, různý typy, aby tady byla nějaká variace. A máme tu i takhle Volkswagen Transporter. A tak. Autobusy samozřejmě. Základní autobusy jsem zakázal. A máme tady tyhle ty pěkný autobusy. A pak nějaký zelený, modrý a červeno-bílej. I když ten modrý bychom mohli dát, jo. No, mohli nastavit. Kaš. Takhle do žluta třeba, proč ne? A potom tady bude, já nevím. Jo, takhle my si jako můžeme vybrat různý barvy těch autobusů, OK, OK. A nebo color variations, to bychom možná mohli vypnout a nechat všechny autobusy žlutý. Ne, necháme color variation, super. A pak tady Solaris, který vypadá dobře, na tom nic měnit nebudu. A ukáž, co dál, co tady máme, tramvaje. Samozřejmě tramvaje, tady ty základní jsem zakázal a máme tady Tatrovku samotnou, potom souprava, to znamená, že ta, myslím, to je dvě akorát jsou zaháknutý za sebe a pak ještě jednu Tatrovku takhle. To je od různých modelářů, prostě dva různý typy. Možná ale bych tady tu mohl taky zakázat teda nakonec, protože aby to mělo takový jeden styl. Jednokolejka základní jsem zakázal a máme tady takovýhle jednokolejky lepčejší a potom cable car, tu jsme nechali, myslím, tu jsem nechal cargo train, nákladní vlak, základní, ten jsem vypnul, máme tady vlastně jenom takovýhle, že jo, vlak a vozejky, přívěsy, vagóny a máme teď tady takovýhle vlak, který si myslím mnohem hezčí a tři různý typy vagónů, který se budou tak nějak obměňovat, takže to bude hezký. Samozřejmě základní vlak jsme taky dali pryč a máme tady takhle různý typy vlaků. Tak, ty budou pěkný. Samozřejmě do vlaku máme ještě daleko, takže to si ještě počkáme, než tam budou. A nákladní lodě, tuhle tu základní jsem zakázal a máme tady takovýhle mega lodě. Úplně super. Tak, potom myslím ty passenger, ukáž trajekt, takovýhle a výletní loď, tak to tady máme. Takže výletní loď, to by měla být tahle. A trajekt, pořádnou velkou zaoceánskou loď. A ta výletní loď, to je základní a ta je ta naše. Stažená, která se mi líbí mnohem víc. Letadla samozřejmě, základní loď. Letadlo jsem vypnul, řekl bych, že to je Airbus A380, takže jsem stáhnul víceméně i to samý. Ale od British Airways, Air France, British Airways, Lufthansa, Qantas a Qatar. Dále je tam ta vzducholoď, ale tu jsem nedal jinou, tu tam máme. Horkovzdušný balon taky jsem nenašel jiný.
autobus vyhlídkový, jako on není špatný, ale já jsem tam takhle ten modernější autobus a Monument Natural tam už není nic. Takže tak, takže vlastně teď, když se podíváme, tak už jsme tady neměli nákladňáky takhle pěkný, každý jste tam pauzu, tak už jsme neměli vidět žádný skoro základní vozítka. Máme tu velký nákladňáky, malý nákladňáky, i traktory tady máme. A jo, na dřevo, ale myslím, na dřevo tam máme základní vozítka, protože tam jsem měl docela problém v tom. Tam mi to hodil nějaký bug a nemohlo to najít. To stáhnutý vozidlo. Tak, co se tady děje? OK, jinak je tady Porsche, pěkně zrovna jede Carrera GTS. Myslím, že to byla, co je tady, Bavorák, X5, pěkný. A takhle dál. Tady je Mercedes MLO. Pěkně, další Poršák. Tak, takže tak, takže takhle, aby to líp vypadalo. No a myslím, že teď už se teda můžeme vrhnout na hru. Tak si musím nastavit mikrofon. No a jdeme se teda dál rozvíjet. Potřebujeme někde postavit, a ukáž na parkovišti, co to je za parkoviště? Jo, máme tady i Rolls Royce, Mini Coopery, Jeepy, jak vidíte, starý bavoráky. A ty podívejte na to. Policajt tady si jezdí v Poršáku. Já mu říkal, neberu platky, neberu platky, neberu platky, nebo se z toho zblázníš. To je to ten Ford Explorer, no jo. A tady někde bude Rolls Royce, Bentley tady taky bude jezdit, tyhle ty malý pick-upy. To je náš policejní, škoda je ty policaj, ja. Tak, super. No a jdeme teda budovat, ukaž. Máme čas pomalu, v pohodě, aby jsme to zvládali, máme 100 000 na kontě, takže skvělý. A mohli bychom teda se vrhnout na rozšiřování našich zón, ale kam a v jakém směru, to ještě nevím. Asi bychom to mohli udělat i semhle teda nějak. Tady možná bych teda začal, když to takhle vidím, tak tady jak se budeme rozvíjet v tomhle stylu, radši už bych rovnou začal teďko tady budovat tu větší silnici, asi lidi. Tak, takhle a tady, super. Takže to takhle rozrosteme. Uděláme tu hlavní silnici tady. Tak skvělý. Tady tu silnici dám jenom základní, to nechci, aby tady byla dvojitá zatím. A tady vmůvneme tuhle tu věc. A zkusíme teďko udělat tu silnici, vylepšit, skvělý. A tohle bychom mohli dát zpátky teda. Okay, ukáž nějak takhle a takhle. Tak, to by šlo. To by šlo, to by šlo. Tady budeme muset dodělat ty zóny, které jsme vlastně teďko zbourali díky tomu. Dáme si ukáž tenhle ten, takhle po celý délce. Super. A tady jsme zbourali asi někde. Vedení, je to možný? No, je to možný, ukáž. Snapování vypneme. A dáme sendle. A ono to stačí. Tam to stačí. Tak, nebudu to ani hejbat už s tím. Jinak energie produkujeme zatím dost. Zatím ty dvě větrné elektrárny nám stačí. Ale jakmile se začnu rozvíjet a jakmile to město poroste, tak myslím, že to bude určitě málo. Tady bych rád udělal i nějaký bariéry zvukový, aby to nedělalo kraval, ten provoz na téhle silnici. Ale vypadá to, že zatím to nemáme odemčený. Na což budeme potřebovat aspoň kolem 4600 lidí, no super. Takže na to si počkáme pěkně. Tady máme nějaký, ukaž. Oh, ne, to jsem nechtěl, paní. Ukaž, vyrovnání oblasti, no. Ježiš, to si dělá srandu, co se tak děje? Síla štětce? Ach jo. Bič. Vrátit úpravu terénu, vrátit, super, tak ještě že tak. Ještěže tak, že tam bylo to tlačítko, perfektní. No a můžeme teda se začít rozvíjet dál. Uděláme nějakou tu oblast. Ale možná si koupíme. Možná bychom si měli koupit nějakou další oblast. A chce se mi koupit tadle, protože tady jsou ty koleje. Vypadá to jako koleje. Myslím, že to jsou koleje. I tady jsou koleje. OK. Takže bychom tady udělali úplně mega most. No, že to by bylo strašně drahý. Teďko se tím budeme rozvíjet jenom tady, si myslím. I když tady by to taky nebylo špatný a udělat průmyslovou zónu opravdu na týdlenství straně.
Jo lidi, půjdeme sem, koupíme to tady. A cože? Jo, to je z těch úprav terénu, co jsem tady udělal omylem. Dobrý, dobrý, dobrý. Tak ok, zrychlíme čas, on se to tam docela rychle dostane. Doufám, že ta voda rychle steče nikam. Ne, ona mi prostě proteče do celého města. Tak super, tady mi to všechno zaplaví, to si dělá srandu, když se mi všichni odstěhujou. Ne. A tady máme teďko nový jezero, takže taky super. Takže tady se rozvíjet určitě nebudem. No hele, podíváme se teďko sendle na tuhle dálnici a upravíme ji tady, aby jsme tu měli pěkný sjezd nějaký. No ještě moc tady dělat nemůžeme. Tak to je špatný, nemáme moc otevřený silnice. Kolik budeme potřebovat být lidí? No kolem těch 4000. Tak ukáž, to budu muset dělat takhle nahrubo. No to je špatný. to je špatný, ale ukáž, uděláme tady takhle prozatímní sjezd. Dobrý. Pach je příliš strmý. Tak, super. Tohle to, jak je to velký? Aha. I když možná bychom to mohli nechat takhle. Dáme to takhle, tady nic dělat nebudu. Ukaž, tohle se dáme zbourat. Tak prostě propojíme to jenom tady. A sendle uděláme průmysl, i když ono to začne být opravdu problematický, jakmile ten průmysl tady začne růst. Ale to nevadí, to bude problém kvaka v budoucnosti. Takže teďko můj problém to není a uděláme tady pořádnou zónu na průmysl. I když tady u toho jezera ten průmysl, nevím, ono by možná bylo dobrý opravdu ten průmysl spíš dělat někde, kde je voda, aby jsme pak to mohli řešit i přístavem nějakým. A tady to by mohlo být pěkný místo, kde by se dalo hezky bydlet. To by bylo docela škoda, kdyby jsme tady udělali průmysl. Ne, necháme ho tamhle, kde je. A tady to teda zrušíme. Změna plánu lidi. Pojď sem. Změna plánu. A teďko nebudu se ani stavit za tím baráky, za tím se pořád budeme rozvíjet v tom jednom městě tady. A to z toho důvodu, že tady už máme, že jo, policejní stanici, hasiče a takovýhle věci. Tak aby potom jsme nemuseli... Pojď sem. Aby jsme to potom nemuseli řešit nějak. Dáme takhle souběžně. Všechno zapnutý, ok. A je to, jo. Dobrý. Tak, takhle by to bylo v úhlu. Jele. Tohle se teda zbouráme. A tady máme 45 stupňový úhel, skvěle, takhle to necháme. A můžeme se víceméně rozvíjet tady dál. A... Mohli bychom tady udělat i nějaký, jakoby, tady uděláme spíš potom přechod pro chodce. A tu silnici tady uděláme zatím takhle, nechám ji takhle, jak je. Dám ji trošku ukáž, jo, to by šlo tímhle s tím stylem. A uděláme to asi tomu průmyslu, až se mi nechce, to možná spíš necháme. Ale tady by to možná stačilo, takhle prostě, jak už to je. A jenom tenhle kousek sem. Tak. A tebe prodloužit. Takhle a tebe zbourat zatím Samfrniousa. Toho tam nechci. Tady bychom mohli udělat zase to samý, prostě nějak zhruba v půlce, plus minus, ono to je tak nějak jedno. A zase udělat tady velkou. A mohli bychom ji udělat tady. Tak. Dobře, takže tady nám budou bydlet lidi, nový. A zavedeme sem samozřejmě vodu, takže tady od silnice ji zavedeme. Perfektní. To samý tady. Vody máme dost, o to se nebojím. Právě opravdu elektřina, tý dost nemáme. Jakmile to tady napojíme, tak si myslím, že určitě budeme mít málo. Takže dokud máme peníze, mohli bychom postavit další elektrárnu. A postavíme ji tady, dáme sem klasicky zase teda stejně jako minule nějaký pěkný malý, pěknou malou cestičku. Tak, super. A tady ukáž. Napojíme. Tak, plus, minus, ukáž. Tak to vypadá nějak. A tady
Tohle dáme semhle. A tohle možná... Možná tady na chvilku přesunu tuhle elektrárnu. Aby jsme to tady spíš mohli jakoby normálně spojit na tu cestu. Tak, ukáž. Dáme to... Aha. Sičák, nenechá mě to postavit, jo. A můžeme tady... To takhle možná zmenšit tu zatáčku. Super. A můžeme udělat tohle. Tak, teďka ji tady ukáž. Uděláme nějak pěkně tu cestu. A dáme sem nahoru tu elektrárnu. Skvělý. Možná tu elektrárnu budu muset jasně dát trošku vejš. Takhle by to stačilo. A můžeme tady udělat už nějaký to křovisko. Tak a posuneme tohle křoví. Takhle, a škoda, že ono nejde zvednout. To je škoda. Ale jde takhle. OK. Tak tady to nevadí. Tak v pohodě. Tady bychom to mohli takhle nechat. Super. Dáme si už nějaký malý, třeba takhle. Aha. Tady podél téhle cesty. Skvěle, skvěle, skvěle. Dáme sem víc tady ty větší liský. Tak, super. Pěkný, pěkný tady, pěkně to vypadá. Dáme mu sem nějaký i stromy. Mohli bychom ukáž klasika. Proč ne? A co tyhle ty? Asi zkusíme. Palmy ty sem dávat nebudu, to se sem moc nehodí. A tenhle strom se mi líbí tady. A takhle u zatáčky. Tak. Ukáž, dáme sem jeden strom. No a proč ne? Necháme to tam takhle. OK. A jak si to žije svým vlastním životem teďko? Co se děje tady? No, oni tady opouštějí nás, protože nemají ty lidi. O což se samozřejmě teďko postaráme. Uděláme sem, ukáž, tohle všechno bude rezidenční zóna. A jestli se nepletu, tak už konečně můžeme stavět tady perfektní cesty, který bychom tam dali. Co je tohle? Cesta parku. A hele, tady ty cesta parku, to je pěkná. Takže tu bychom mohli klidně dát sem. Tady prostě jenom takhle natáhneme. Super, natáhneme ji takhle i na tenhle konec. Skvělý. A natáhneme ji po celý délce, víceméně tady všude. Tak. Cesta parku, ta je tady pěkná. A když tady uděláme takhle. Takhle, tak tady bude takhle přechod pěkný pro chodce. Skvěle. A musíme sem teď natáhnout nějaký ty elektrický dráty, který taky se mi moc nechce. Jak by se to udělali, aby to vypadalo rozumně? A takhle. A jenom takhle to natáhneme tam zatím. Tak, proč ne? Není to sice moc hezký tady. Máme tady křižovatku, OK, semafory. Zatím to funguje. Kolony se tady nedělají. Takže to necháme. Tady ten most, ale zkusíme dát trošku níž. Teď si jenom... Až si myslím, že to je zbytečně velký. A tady ten dáme stejnou výšku jako tenhle. Skvěle. Hotovo. Hned to vypadá líp takhle, když je ten most nižší. A co bychom mohli udělat? Tak mohli bychom... udělat jako nějak stylověž trošku. Takhle možná a takhle. Takže jak to vypadá? Vypadá to podobně. To měl mě tak nějak plus minus. Počkej, ono to je spíš... Ale plus minus, takhle to nechám. Ono to je zase tak nějak jedno. Ale aby to nebylo prostě jenom takový rovně natáhnutá roura, lidi tam prostě pěkně takhle vlezou. Dáme jim tam samozřejmě i nějaký stromky zase. Dáme sem.
Počkej, nějaký středně velký stromy. OK, to by šlo. Takhle pojď sem. Aby to prostě působilo víc jako v parku. Možná bychom mohli v velikost štětce udělat to takhle trošku víc zelenější tady. Hele, proč ne? Jako ono zase u té silnice takhle. To vypadá aspoň pěkně, že jo? Když sem dáme stromy nějaký od té hlavní silnice, že tady ty rodinné domky jsou tak nějak krytý, to myslím, že je v pohodě. Elektřiny máme teda dost. Tady pořád chtějí víc lidí, aby tady bydlelo. No to mi je jasný. To mi je úplně jasný. Uděláme to, kaž, ještě to trošku prodloužíme teda. A dáme sem asi tu. Tak, skvělý. To by šlo. A tady to natáhneme trošku jinak zase. Místo, aby to bylo podélný, tak to uděláme... Tak to uděláme tudy. Takhle sem. Skvěle. A takhle tenhle. A tady sem. Perfektozo. No a vodu už tam teda nataženou máme, tak zase to tady jenom vylijeme kýblem. Elektřinu už tam taky budou mít. A postavíme sem i nějaký obchody zase na tuhle tu lineu. Tak, sendle. A budeme pokračovat tady vzadu s obchodama. A jak jsme na tom s odpadem? Že tady nemáte cože? Že tady nemáte postaráno o odpad? To si děláte srandu. Tak jo, takže jsem zpátky a už jsem vyřešil, čím to je. Takže tady ty zbouráme. Oni prostě nechtějí najet na tuhle tu dvojitou silnici z nějakého důvodu. Takže vezmeme tyhle ty, dáme je sem, auta tady ty máme zakázaný, až smazat, tady ty zakážu smazat a teď by neměl být problém, ano, jak vidíme, už mi jezdí normálně moji stažený popeláři, čelní nakladáč, otevřený další a pak by tu měl jezdit ještě jeden zavřený. Vypadá to, že je plnej, ale on je prázdnej, zdání klame a aspoň, že to funguje takhle, tak super. Ok, zrychlíme čas. Jak to vyčistit, kamarádi? Máme tady opravdu problém s odpadem, ale to se za chvilku vyřeší. Myslím, že celkově ten odpad zvládáme úplně v pohodě. No jasně, kvalita zpracování. Produkce odpadů 7700 a my zvládáme 4000. 20 tisíc, nebo cože? 24 tisíc. Tak, skvělý. Takže tady to by bylo. Máme tady spousta opuštěných továren. Chybí nám prostě lidi, to je jednoduchý. A budeme teda se soustředit dál na ty lidi. Myslím, že tady potom přijde čas, kdy tohle budeme taky zvětšovat, tyhle ty okrajní silnice. A z toho důvodu by jsem to klidně mohl už tak nějak zvětšit teďko. Tak, skvělý. Tohle stoukáš, tady zazelenáme všechno. A tady povedeme silnici teda dál. Tímhle s tím směrem. Tady bychom mohli udělat něco. Tady uděláme ještě normální silnice, malý. Ale tady jsem to chtěl udělat teda trošku jinak už zase. Což znamená, ukaž. Napojíme to, dáme si sem snapování a snapování máme zapnutý, OK. Takhle, super. A takhle, jop. Dáme to takhle. Někam dál. Ještě uvidím jak. Tady každopádně navedeme novou dvojitou silnici. Tak, to bude stejný tady. Koukám, že nám to tady smazalo jednu cestu z parku, takže ji sem hodem šoupneme zase. Kdybych jenom si tak pamatoval, kterou jsme sem dali. Byla to tahle? Byla to tahle. Takže skvělý. A teďko tuhle tu navedu asi zase tam. Dopředu, nevím kam, plus minus, takhle peněz máme dost. No, klidně i víc. Klidně i sem, až takhle k týhle z tý hlavní. Oh, to je ale úplně nějaká špatná, tu jsem nechtěl, takových peněz jsem teď vyhodil. Šestky proudovku tady nechci. Tak, chci tady tuhle z tu. A tady uděláme další rovný silnice, takhle bloky zase. To znamená, pojď sem, tady si necháme jednu mezi tím.
Mohli bychom možná udělat delší trošku. Uvidíme, jak moc delší, tedy dáme znova silnici ještě jednu. I když tady se mi nechci dělat moc křižovatek na tu hlavní, takže to asi jenom tady prodloužím. Uděláme to takhle pro změnu. A tohle natáhnu zase až sem, možná tady to spojíme, zigzag trošku, ať to má nějakou formu a napojíme to tady. Zase trošku. Super. A tady to uděláme dvojitě zase takhle. Sem. A tady to půjde OK. Až sem a sem. Skvělý. Skvělý, skvělý. Možná teda ne, to zas tak skvělý. Tady to zbourám. Já dám to doprostřed, spíš tuhle cestu. Skvělý. Ať je tady vždycky místo po těch stranách, protože tady nakonec budou takhle ty cesty, kudy lidi budou moc procházet. Aby jsme tak nějak ulevili tomu provozu. No, máme tady obchody, což je super. Dáme sem teda víc teďko zase rezidenční zónky. Skvěle. Tady není víceméně nad čím přemýšlet, dáme prostě všude tady, kde se vejdou. A ukáž, tady jsem jí nechtěl. Tohle si to smažu. Tak, skvělý. A možná vlastně i tady to smažu. Tak, parádička. Vody teda, tý máme zatím dost. Elektřiny ty taky máme dost, akorát tady nemáme vlastně nataženou tu vodu. Takže ji tu natáhneme. Skvěle. A lidi se může bydlet. Vážení, podívejte na to. To město, jak už nám rozrůstá se pořádně. Ale pořád máme teprve 1600 obyvatel. A taková velikost tady. Jinak průmysl se nám už má toří. Ze všech opuštěných budov najednou tady máme budovy, skvělý. Takže nákladňáky to jezdí jako steklý. A mohli bychom teda to vyzvonit. Oh, co je to? Jo, to jsou ty parky. Dobře, to zatím dělat nebudeme. A mohli bychom tady udělat různý zonky. Tak, perfektní. Dáme se možná i tuhle až pocud chvílí. A tuhle zónu tady s těma barákama po celé délce. Sem. Parku, perfektní. A pak zase tady to bude jenom malinká zónka sama pro sebe. Tak, tohle to bude větší zóna. Tohle to uděláme jednu velkou zónu takhle. Kaš. Perfektní. A průmyslová zóna samozřejmě to bude tady. Káž pod sem. A nakonec tady z toho budou za chvilku stejně farmy. Tak. Celkově podíváme se, jakou můžeme dát tady městskou vyhlášku. A co bychom mohli udělat, tak peněz jako máme 18, žádná sláva. Vylepšená údržba parku, zatím tady nic nemůžeme měnit, ještě dobrý, tak tady nic nebudeme dělat. Ale co bychom mohli? Takže jak jsme na tom s hasičema? Ty budeme potřebovat nový. Budeme potřebovat nový a ty bychom mohli dát teda sem. Tohle to pak asi napojíme, tuhle tu rezidenční oblast, bychom mohli. A dáme sem ale vyhlášku, že tady nesmí jezdit nákladní vozidla. To, aby ty nákladní vozidla potom jezdily hlavně po té dálnici tudy a sem dolů. Že bude takhle lepší. No a hasiče, dáme sem. Tady tu silnici propojíme takhle na tu dálnici asi zase. Nebo na tu čtyřproudovku. Skvěle a skvěle. To samozřejmě, aby hasiče měli dobrý výjezd. A mohli bychom tuhle stů. Nebo tuhle ulici, že bychom udělali hlavní. Ne, tamhle tu ulici. Tamhle tu ulici uděláme hlavní. Takže tohle vylepšíme. Tak, super, super a super. To by šlo. Tady budeme muset vylepšit samozřejmě zase zóny. To znamená zelenou dáme semhle, semhle. A tady na ty kousky, co nám takhle zbývají po jednom. Jo, tady je to všude všechno daný. Perfektní. No a teď se sem dáme zase ty servisy. Máme teda 2200 příjem. Což by nám mělo stačit, hasiči ty nás budou stát 560. A další klinika, ta tady bude, ta nás bude stát kolik? 400, takže 960.
Policejní stanici, dáme sem jednu, super, jak je to super zabezpečený. A budeme potřebovat postavit další, wow. Potřeba... Jo, koukejte, vůbec to nefouká teďko a musíme postavit takových elektráren, aby jsme se vůbec o to postarali. To je špatný, kolik oni teďko produkujou, tyjo. Výstupní výkon 5, no jo, slabý vítr. A tady vy, jak to, že jste bez energie? Měli byste tam mít... Spotřeba 39, wow. OK. Tak tady musíme udělat úplně řadu větrných mlýnů. Skvělý. A nemáme vůbec peníze. Dobrý, výroba, vyrábím až. Peníze, tyjo, ukáž. Rozpočet. Příliš mnoho za energii. Ale aspoň, že to. Aspoň, že teďko oni mají energii. To jsem trošku přepískoukám, ale nevadí. Počkáme si, čas máme zrychlený. Lidí tady bydlí dost teda. A měli bychom začít stavět nějaký parky pomaličku, protože ty tady vůbec nemáme. Škola... Působivý, wow. OK, budeme potřebovat další základku. A potom budeme potřebovat střední školu, protože tady hodně lidí už chce střední školu. A to bychom taky mohli postavit sendle někam i s parkem. Parky, když se podíváme, jaký tady máme. OK, malinký základní. Dáme jeden... Sendle, druhý dáme třeba sendle. Perfektozo. A tady bychom možná tohle to mohli udělat jako park. Jo. Tohle lidi uděláme jako park, takže tady tohle zbouráme. Tohle zbouráme. Skvěle. A dáme sem první městský park. Ten bude samozřejmě tady takhle jenom. A myslím, že můžeme dát, ukaž, City Park, klasický, dáme sem hlavní brána do parku, super, hlavní brána do parku, malá hlavní brána do parku, jo, malou hlavní bránu, tu sem dáme. Dáme sem, ukaž, jednu bránu, takhle, tudy ven, a wow, nemáme vůbec peníze, to si děláte srandu. Další brána, kolik stojí, 2000, to si děláte srandu, no to si budeme muset půjčit, vezmeme si půjčku, tuhle stůl. Městy, zpětně, tak nepotřebujeme půjčku. Máme už větší město, dostali jsme nějakou injekci finanční. Tak, můžeme si sem postavit malou bránu třeba sem a sem ještě. Skvělý. A oplotíme to tady. Hele, oplotíme to. Sem. Tak, skvělý. Další tady. A tady ukaž. Vypneme to snapování, protože to je hrozný, k ničemu nám nepomůže. Dáme ho sem, skvěle. A odsud. Jo, já když to postavím sem, tak ono mi to zbourá tuhle tu věc. To nevadí. Tak, skvěle. Skvěle, moc ne. Tohle možná, když posunu trošku doprava, by se nám to sem potom vešlo. To asi moc ne. Ale mohli bychom zkusit, ukáž. Jo, takhle to jde, skvělý. A co tohle, když... Teďko, když to hnu jakoby celek, budu to moc označit. Takhle, a super. Můžeme to vhnout. A dáme to semhle. Takže skvělý. Tohle dáme teda semhle. A tenhle ten kousek dáme sem. Tak, perfektní. Perfektní, takže tady to by bylo. Jdeme pokračovat teda vystavit plotu. Jak to můžu udělat kulatý? Můžu to, jo, tady tím vlastně. OK. A OK, tak ono mi to nenechá díky té cestě tady. Takže to uděláme rovný. A teď to zase hneme. Tady tím, počkej, označit. A tenhle ten plot dáme někam semhle. A
takhle hezky. Skvělý, skvělý. Takhle se mi to líbí docela. A budu to muset dát trošku dál, si myslím. Takhle, to by šlo. A dáme, jdeme pokračovat. Aha. Tak, že by to prý nešlo, říká tady. Tohle to takhle by šlo. Skvělý, a tohle to můžeme dát zpátky. Tak, a můžeme pokračovat. Jo, tady bychom mohli dát taky bránu. Ne, necháme ji tamhle už. A tady to uděláme jenom rovně tudy. A nebude to přímo k té silnici, protože to by stejně nebylo hezký. A můžeme to udělat takhle, super, tady doufám, že to může být po celé délce. A máme to celý oplocený, skvělý. No tak teďko jenom bychom mohli tady udělat nějaký ty cesty. Dáme si ukáž takhle tyhle ze stromama a dáme takhle ty naše vlastní, jak si můžeme dělat. A takhle to by šlo. Ty tudy. A ty tudy třeba takhle. Tak, to by šlo. Dáme si sem, ukáž, co je tohleto. Náměstí parku. Tak, nějaký ten, takhle ukáž to náměstíčko, bychom mohli dát semhle. Tohleto ale přesunu. Skvělý. A náměstí dáme sem. A tohle přesuneme zpátky, ten šutrák. A dáme ho víceméně hned k tomu. Tak, skvělý. Skvělý. Náměstí parku u našeho šutru. Dál, co tady můžeme stavět, tak se můžeme dát parkovou kavárničku. Tu dáme hned vedle toho. A tu bychom mohli dát hned vedle toho kýmdeckým stylem, že tohle si to trošku hneme. Skvělý. A kavárničku si dáme hned vedle. Tak, z tohohle. Ukáž, jak to vypadá. Jo, park, kavárna, vypadá to pěkně, myslím, že takhle to můžeme nechat. Dáme sem samozřejmě i malý toalety. Který dáme, ukáž zase sendle a můvneme takhle vedle kavárny. Vedle kavárny. A dáme je sem a s tím hneme i tuhle cestu. A tohle možná takhle vyrovnat jenom malinko. Ukáž, jak to vypadá. Ale vypadá to dobře, myslím, že to vypadá dobře. A tohle se teda můžeme hnout trošku víc dopředu asi. A tuhle kavárnu taky. Skvělý. Skvělý. Hned to vypadá líp. A naposled tady máme infocentrum, to sem nebudeme dávat. Máme tu malý park. Dáme sem takhle ukáž rozcestí. A dáme rozcestí i semhle. To by šlo. Značka parku, ta vypadá pěkně. Takže ukáž semka a semhle, ke každému vchodu bychom asi mohli dát jedno. Takhle a tady už je. Ta ještě tady na tuhle stranu. Tak, perfektní, vítejte v parku a dáme tady extra posezení. Možná tady bychom mohli dát takhle pár laviček. Možná, ukáž, jak by to šlo takhle třeba. A tohle dáme. Ukáž. Trošku jinak. Tak, takhle by to šlo. Pár laviček. Dáme tam lampy samozřejmě, ať v noci tady lidi vidějí. A to není něco pro gengy nebo takovýhle nesmysly. No a co dál bychom se mohli dát? Odpadkový koš, dáme jim to sem. Dáme, tady u té kavárny necháme koš jeden.
Tak, super. A tady mají koškou kam. Tak dál nějakou tu fontánku. Takhle u té kavárny to by taky bylo hezký jako. Tady je velká fontána. Tak dáme ji možná jenom tady takhle těmhle ctěm pod ten strom. Ale pod ten strom, tam se mi to bude líbit. Tak, pěkný. No a vypadá to, že to je všechno. Tak zatím to necháme takhle. Perfektní. Takže tady máme i náš první park. Middle park, střední park. No ono to tak nějak souhlasí. Tyjo, tady nám hořelo pěkně. Vypadá to, že jsme se o to postarali. Podívejte, tady nám jede Rolls Royce, tyjo, policajti. Co je tohle? Ford. A Mercedes, tyjo, Range Rover bych taky si sem chtěl dát. To si sem dáme. A tady, takovýhle vozítko, prdítko. Volkswagen Brouk. Ten je jako opravdu pěkně udělaný. Co je tohle s tom? To je Mercedes-Benz. Je tohle čtyřvočko, OK. Ale M3 tady. Ne, C63 AMG Mercedesy. Pěkný, pěkný Jeep Wrangler tamhle. Tady je to Caravan. To je ten základní, ale mi se docela líbí. A už jsem snad říkal. No a tady nám umírají lidi a proč? Co se tady děje? Počkej, odpad. To je bez problému, super. Voda. Jo, malinko přesahuje. Tak ukáž, zvýšíme rozpočet, myslím, že tam akorát máme rozpočet malej. Tak s vodou bychom se to měli vyřešit. Elektřina, příliš mnoho. Je škoda, že nemůžeme dělat nějaký baterie, tyjo. A ty elektrárny, já vím, že mám příliš mnoho, ale ono, když to přestane foukat, tak pak mám zase příliš málo. Takže já to radši takhle nechám. Ukáž, tady tyjo. Počkej, pohřební službu, že bychom neměli žádnou, nemáme žádnou. A park bychom mohli dát sem, hřbitov. I když počkej, tady jsem chtěl dát semhle. Dáme tuhle tu cestu. Snapování, všechno zase zapneme, skvělý, 90 stupňů. A dáme hřbitov sem. Tak, skvělý, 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 skvělý. A jak jsme tady na tom s parkama? Tady máme jako, že všude málo, nestačí to, co tady je, no to je pěkný, tyjo. Jako, já budu muset těch parků dávat všude mnohem víc, no, tý zeleně. No, to vyřešíme všechno, ale až v příští epizodě. Tak, tady máme naše městečko, který se nám takhle rozrůstá. Lukáš, co bychom mohli zapnout? Tuhle kameru. A s tímhle tím se lidi rozloučíme. Co to bylo? OK. To jsem nechtěl. Kaž. Chtěl jsem dát... Třeba takhle. Tady to by nebyl špatný obrázek. Tady to by nebyl špatný a není špatný obrázek. No a dáme sem ukáž tuhle tu kameru. A s touhle stou se teda rozloučíme. Takže doufám, že se vám tato epizoda líbila. Pokud jo, dejte palec nahoru. Pokud chcete vidět víc a ještě neodebíráte, tak začněte. No a než bude další epizoda, mějte se fajn. Díky za váš čas a čau!